pápežská neomylnosť, tak jak byla interpretována, je vyvrácená. Papal infallibility, as hitherto interpreted, is overthrown. Katolíci byli přesvědčeni, že není možné, aby papež hlásal hereze. Catholic believers have always been convinced that the Pope can by no means proclaim heresies. Jistý teolog tvrdil, že pokud by chtěl papež hlásat hereze, spadla by předtím na jeho hlavu cihla. A certain theologian said that if the Pope was about to proclaim heresies, it would be preceded by a brick falling on his head. Bohužel žádná cihla nespadla a tři poslední papežové hereze hlásali. Unfortunately, no brick fell and the last three popes did proclaim heresies. V historii papežství byl Honorius I. posmrtně vyhlášen za heretika jen proto, že mlčel k šíření hereze monoteletismu. In the history of the papacy, Honorius I was posthumously declared a heretic just because he had been silent on the spread of the heresy of monotheism. Na prvním vatikánském koncilu v roku 1870 bylo vyhlášeno dogma o neomylnosti papeže. The First Vatican Council in 1870 promulgated the dogma of papal infallibility. Papež Jan Pavel II. Se svým gestem v Assisi dopustil jedné z největších herezí. By his gesture in Assisi, Pope John Paul II committed one of the gravest heresies. De facto postavil křesťanství a pohanská náboženství na stejnou rovinu. He de facto placed Christianity on the same level as pagan religions. Rovněž tento papež nese mlčení zodpovědnost za masové rozšíření herezí historicko-kritické metody. Owing to his silence, this pope was also responsible for the mass spread of heresies of the historical critical method. Papež Benedikt XVI. Vyhlásil Jana Pavla II., který byl heretikem, za blahoslaveného. Pope Benedict XVI beatified John Paul II, who was a heretic. Současný nezákonný papež František de facto schválil amorální homosexualismus, který ničí morální, duchovní i křesťanské hodnoty ve svém koření. Present pseudo Pope Francis has de facto approved homosexual immorality, which destroys all moral, spiritual and Christian values at the root. Tito papeži popřeli podstatu Petrovy služby. These popes deny the essence of Peter's ministry. Biblický pohled na primát Petra. Biblical view of the primacy of Peter. Ježíš řekl Petrovi. Jesus said to Peter. Ty až se obrátíš, posilňuj bratry ve víře. When you have repented and turned to me again, strengthen your brothers in the faith. Petr třikrát zapřel Krista, ale činil pokání a hořce plakal. Peter denied Christ three times, but he repented and wept bitterly. Po letnicích zdůrazňuje, že Ježíš je pravý Bůh a v nikom jiném není spásy. After the Pentecost, he emphasizes that Jesus is true God, that there is salvation in no one else. Je dán do vězení a bičován. He is put in prison and scourged. V jiném vězení je hlídán čtyřnásobnou stráží a jen zázrakem unikl před smrtí. In another prison, he is watched by four guards and escapes death by a miracle. Nakonec umírá v Římě na potupném kříži za svědectví pro Ježíše. Finally, he dies on the shameful cross as a witness to Jesus in Rome. Služba ochrany víry je pro církev potřebná a ustanovená Kristem. The ministry of the protection of the faith is vital for the church and established by Christ. Neznamená to ale, že osoba nemůže zradit Krista a evangelium a že je i proti své vůli chráněna před každou herezí.
However, this doesn't mean that one cannot betray Christ and the gospel and is protected from any heresy, even against one's will. Ježíš řekl Petrovi, že je skalou, když veden Duchem Svatým vyzná, že Ježíš je Mesiáš. Jesus said to Peter that he is the rock after he confessed, guided by the Holy Spirit, that Jesus is the Messiah. Brzy na to řekl Petrovi. Soon after he said to Peter, jimi sločí satane, protože nemáš na zřeteli věci boží, ale lidské. Get behind me, Satan. You are an offense to me, for you are not mindful of the things of God, but the things of men. To plně platí o posledních třech papežích, kteří zradili Krista a na rozdíl od Petra pokání nečinili. This fully applies to the last three popes who betrayed Christ and, unlike Peter, failed to repent. Nikdy Petrova služba v církvi nemůže protiřečit podstatným pravdám víry a apoštolskému učení. Peter's ministry in the church can never contradict the essential truths of the faith and the apostles' doctrine. V případě beatifikace Jana Pavla II. Ale protiřečila jak podstatným pravdám víry, tak i apoštolskému učení. But in the case of beatification of John Paul II, it did contradict both the fundamental truths of the faith and the apostles' doctrine. Byzantský katolický patriarchát usiluje o očistu Petrovy služby v církvi, její navrácení k biblickým kořenům a tradici, která byla v prvním tisíciletí. The Byzantine Catholic Patriarchate strives after the purity of Peter's ministry in the church, its return to the biblical roots and tradition of the first millennium. V církvi nemůže existovat takový systém, který se oddělí od základů víry a přitom se zaštiťuje Boží a Kristovou autoritou či autoritou církve tak, jak je tomu dnes. There can be no such system in the church which has separated itself from the foundations of the faith and shelters itself behind divine and Christ's authority or behind the authority of the church as we can see it today. Vatikán se stal antiskalou, která klame jedince i celé národy. The Vatican has become an anti-rock which deceives the individual and the nations. Duch Boží odstoupil od Vatikánu, protože Vatikán přijal ducha Antikrista skrze apostazi v Asízi, skrze hereze, homosexualismus a jednotu se svobodnými zednáři. The Spirit of God has departed from the Vatican as the Vatican received the Spirit of Antichrist through apostasy in Assisi, heresies, homosexuality, and unity with Freemasons. Cařihradský ex-patriarcha Bartoloměj v Assisi a moskevský ex-patriarcha Kiril v Astaně svolali na sebe boží anatebu podobně jako poslední ex-papeži. Bartholomew, ex-patriarch of Constantinople in Assisi, and Kirill, ex-patriarch of Moscow in Astana, brought down on themselves God's anathema, similarly to the last ex-popes. Boží slovo mluví jasně. God's word says clearly. Kdo by hlásal jiné evangelium, i kdyby to byl anděl z nebe, budíš proklet. Anathema. If anyone, even an angel from heaven, preaches any other gospel, let him be accursed. Anathema. Galatianum 1:8-9. The Galatians chapter 1 verses 8 and 9. Jaká byla praxe v prvním tisíciletí? What was the practice of the first millennium? Papež nezasahoval do místních církví, které reprezentovali patriarchové. The Pope did not interfere in the local churches represented by patriarchs. Prakticky všechny záležitosti si řídili sami, ochranu morálky, věrouky, výběr a svěcení biskupů, liturgickou praxi. Practically all affairs were dealt with by each patriarchate separately. Protection of morals, doctrine, election and consecration of bishops, liturgical practice.
Když zemřel patriarcha a patriarchát si zvolil nového, nově zvolený učinil takzvané synodiku. When the patriarch died and the patriarchate elected a new one, the newly elected patriarch published so-called synodicum. Vyjádřil jednotu pravověrného učení, které poslal okolním patriarchům a rovněž i papeži. He expressed in writing his accord with Orthodox doctrine and sent the document to the neighboring patriarchs as well as to the Pope. Papež zasahoval jen v situaci, když došlo ke komplikacím s volbou nového patriarcha, anebo když šlo o hereze. The Pope intervened only in the situations when there were some complications concerning election of the new patriarch or in the case of heresies.